tvoří lid. Betlémy jsou výrazem lidové umělecké tvořivosti. Umělecké betlémy ze Stráže na Moravě. Tesař Josef Mejzlík z Třebíče maluje postavy, které se podle pověsti scházely kolem syna jiného tesaře, Josefa z Nazaretu. Narození Krista. Jsou lidovým spodobením krajů, kde žil zakladatel křesťanství. Palestína. Tudy chodil Kristus a učil lid. Jeruzalém. Betlém. Místo, na kterém se podle pověsti narodil. Zvony připomínají světu narození Páně. Moravský Třebíč, městě starých kulturních tradicí i moderného obuvnického průmyslu, možno každý nevie, že bolo aj stredisko maliarov a rezbárov jasličiek. Tradíciu založil třebíčský papierník, ktorý kedysi priviezol z Talianska prvé figurky betlehemskej legendy. Navštívili sme pána Jana Kroupu, jedného z mála třebíčských občanov, ktorí sa ešte dnes zaoberajú malovaním a vyrezávaním Betlehemov. V Třebíčskom múzeu usporiadali výstavu najrôznejších jasličiek. Tieto napríklad majú 4000 figúr. Betlehem z vosku. Pohyblivé jasličky. Pozoruhodné figurky zvierat vyrobil obecný pastier na sklonku minulého storočia. Takové jasličky, jakými bylo oslňováno naše dětství, já si myslím, že ty už nikdo nevyřeže a nepostaví. Já nevím proč. Mužské křiváky v ostatních ročních dobách zvyklé přiřezávat topůrka nebo kolíky hrabí nebo jen smolné třísky najednou začnou zraňovat dřevo novým slavným úmyslem. Vyprostit z jeho dřeně člověka k obrazu svému.